La prossima Guaysha. cosa La Guaysha, cine rozumiem. Nikdo. Hej, počkejte, jenom živěl. Ne. Jo. Ale počkej, připoj se nejdřív na server, nebo uvidí heslo na server. Občas se říkám svým No, tomu. teď už jenom živě, teď už jedem. Aj, Ajajajaj. Hezké Vánoce. Hezké Vánoce, taková předvánoční Šťastný pohádka. nový rok přeje tým Zere Vysočina. Ano. Ano. Skončit. A už to bude. Já jsem to říkal od začátku. Varpy, mám tě pozdravit od Demlana. Jo, Demlan. Ten taky bude hrát od zítra. Ten je jak ten novej, víš co? Jak má dost takovou na Vánoce. Nazdar, Kde Demlani. zítra? Jsem do kuci. Máme stream. Já si být ticho, Benny by tady začal probírat nějaký kontroverzní téma. Přivedl mi sestru. No, sestru. Hej, to doveď Tadášovi sestru, Benny. Bude mít pak radost Já tady. jsem se s ní včera povídal. Všichni, no, co jsme tady byli. Voláce si s ní povídal. Co? Čau, Zera, Agrofarm. Máme se docela dobře, já teda. Ostatní nevím. Hej, jak se máte, prej? Dobře. Dobře, Nemusíme dobře. Hej, Murphy. Murphy, teď mě asi zabiješ, já jsem ti to nahrnul do sloupu. Děláte srandu? A kde běží stream? Na kanál. Na Marsu. My to vysíláme od dneška na Mars, víš, Tadáši. Tady. Tak si to nezdaleko hledat okruhu a koukej. Kurva, je tady pan Burda. Burdy. Burdy. Burdy, půjdeme na novou mapu. Už to vím, už jsem Je z toho nadržený. Jak přestupujeme. Pavle, není tě slyšet. To je dobře. To je dobře. To je dobře. A to psal Burdy. Ne, Miloši, nemůžeš. Miloš se dejme ptá, jestli může hrát s náma. Jaké? Okay. Jméno? Varpy. Ne, vynášeš modu. S vynašečem modu nikdo hrát nebude, ty vole. Kdo se připojuje? Víš, Čorka, Benny. Čorkařem, s Čorkařem modu nikdo hrát nebude. Můžeme na to, můžeme skočit na ty, na ty kukuřičky. Jo, tak to dojete na to. Kdo jde na kombajn? Já. Jeleky. Tak jo. No a zbytek jde, ten bude odvá, ten bude balíkovat ještě, Jo, Marfit, a to my má dva jdem hodně. na odvoz. Ale o to bude sypat. Bude. To bude. Sype Tak to. půjde i Marfi. Já si myslím, že jo. Tak to zaparkuju. A Tak já počkej, zatím ale balíkuj, zatím balíkuj. Dejme nějaký ZD Agrofarm se ptá, jestli bys ho vzal zpátky. No, Agrofarme, jak se jmenuješ normálně, Jak jestli se tady, jmenuješ jestli... normálně? To bude Miloš druhý neví, co vydal. Já myslím, že my víme dost. Dejme, nejde tě slyšet, fakt se laguješ. A jinak... Halo? Slyšitelé není ti rozumět. Kdo mě vyhodil zas? Já, protože zní se... Cože? Chápeš to, že tě nikdo neslyší?
Ty tak jsi normální, vole. A co je? Kdo mě to přihodil? Já ten nahrnovák nesnáším, lidá se mi to složilo. Někdo mě pořád vyhazuje, jak mám tak. Máme lišty na zrno? Dave jmenoval se John a hráli jsme na a hrál s náma na Strádově. Pamatuješ si ho? Nebyl to John. Hej, Pavle, mám koupit nebo pronajmout lišty? Není to Johnny? Ne. Hej, kolik máme ještě těch brambor? Už jenom dvě malinký políčka. Tak ty se zakultivujou. Dobrý den. Dobrý den. Máme 19 a tu půlku 9. Kdo to je? Kurdy. Půlka týmu z Hry Vysočina. Lehký na překlad. Ten Benny tak tlustej. Ten Kurdy je tak tlustej, že je to půlka týmu. Sorry. Tak když nás je v týmu kolik, když je nás v týmu 10 ne? Nebo 12. Já jsem tlustý, já jsem pouze chytrý jako půlka týmu, víš? Chceš se hádat? Dobrým jménem, že? Sranda musí být. A jedem teda. Počkej, já už vám jdu dělat doprovod. Dobře. Taková mrtka. Hej, Dave jmenoval se Monkey. Co? Že tam, počkej, Bene. Hrál tam s náma Monkey aj, tak ten druhej. Byli dva přece Monkey a ještě ten. Tak nevím, my si ti ozveme. Já bych se mu neozýval. Burdy zase záporák. To Burdy, půjdeš hrát? No dneska ne. Hej, Roši, já jsem hlavně včera přijel ze Slovinska, takže... Roši na florbala. Florbalem, ne na... No, vole. S florbalem, ani piču. Vyhráli jste alespoň. Vle, já jsem tam byl na lyžích. Pavle, ty jsi vzal Šuk Maxe. Jo. Šuk Maxe si chtěl říct, ne? Malíče, co jsem řekl? Šuk Maxe, ne Šud Maxe, nebo to říkáš. No. Ty vole, někoho tam hučí brutálně kompu. Tak to nejsem já. A myslím, že to je Burdy. Já to slyším. Já? Ale já to taky slyším. Ale z jak kdyby ze Skypeu. Ale hučí to od tebe. Počkej, na jakou pole jedem? Pavle. Na 4. Já bych měl být nové sluchátka potom v lednu v Kovanoci. Hej, tak Pavle, když je na starý tory, tak na tu 11, ne? A tak když... Ne. Tam by se ještě. Máš úplně jedno. Tak nás je tady hodně. A tak ty vole, ta 4 se taky musí udělat, ne? To je to zkrácený vedení, víš, Pavle. Jo. Ale tak proč na tu 11, když to je jedno, jestli uděláme teď nebo potom ne? Hej, a ten Slovak s váma ještě hraje? Jaký? Marek. Jo, hraje. No tak na půl, vole, on hraje tak hodinu denně. Jenom seká. Jo, vždycky seká louky, takže si můžeš představit. Jaši, jeď. A vole, to chodí na Skype? Jo, někdy. Jo. Teď už jo. Má hlas. Čau, má Adame. Hlas. Nebo zemědělská společnost Dobříčno, to je to Adam nebo Honza. Co má hlas jak kdo? Má hlas jak Pupík. Ježišmarja, kic číslo 2, a vole, ten Pupík s váma ještě hraje? Jo. On teď hraje single, ale pořád. Asi asi už ho nebaví krmit, vole, krávy na brudě, tak je krmí aspoň v singlu. Na brudě je to lepší, tam máš 4 kravíny. Ale když na brudě nekrmí, vole, tak je krmíme my dva s Varfim. Jo no. A tady až ještě někdy. Počkej, tak co dělá? Nic, jezdí tady se Svendem 700 Vario. On jezdí s Fendem, takže já bych mu ani Fenda nedal. Já bych mu maximálně kolečka bych mu dal. Má 724. 724, ale ten... 240 koní, aspoň může v tom vlát. Já si 720 teďka práškuju. V singlu. No, však on má 720. Jo, prostě tu nejsi tu. Druhou, tu střední řádku.
A kolik vy děláte jak ty kolejáky normálně? Ne, my to neděláme. Tady na té mapě to nejde. To musíš mít velký hranatý nebo aspoň nějaký to. Tady jak máš ty ostrovky. Proč by to nešlo? Hej, kamu mi to jde úplně normálně. Přesejvá se to. Přesejváš pořád a ještě to je strašný. To tady jak je ten, tak se ti to někde dělá, někde ne. To je divný. Jakože to máš prostě rozkouskované? My to nakonec neděláme s tím. To máš jedno, tak to vyšlapeš. Ošik jo. Vark, ty si myslíš, že nás předjede? Nebo mě je za váma 30, víš? Tak ty aspoň trošku je 50. Pavle, myslíš, že mě, myslíš, že mě dojedeš? Kolik máš hodin? Mám 22. Oh, 28. A Johnny s váma ještě hraje? 28. Ne. To máš... 28. Ty vole, to fakt... To, my teďka se budeme předjíždět, tak mám táci, vole. To já... Teď týden nehrám moc aktivně. A zase jsi mě dojel. Warfy, fakt jsi myslel, že nás předjedeš? On možná bude Kdo? Dejve. Já žiju s Johnny. Ale dáváte všechno z nípové. Dobře, tak. Ne. Benny! Já ho vůbec neslyším, toho Dejva. Já taky ne. Dejva nejde nešlo. Já jsem všechny. Já jsem všechny o Benny, jo. Nikdo ho neslyším. Cože? No. Co říkal? Chcete ser. Slyšel jsi? Říkal? Já taky ne. Ne. Já jsem o co slyšel. Dejve. Vydobitku, tady je stopka. Vydobitci, tady je stopka. Hlavně jo, vydobitci, tam je stopka, dobitci. Pavle, kdyby si nestreamoval, tak neřeknu, ale ty streamuješ ještě k tomu. No, Pavle, fakt jako. Strašně s tebou. Vášej to nesmíš říkat, že za kamerou jezdíme jak hovada. No. To jsem neřekl. Někteří. Ale pravda to je. No. Ne, hlavně Warfy dobytek. No. Hlavně zastavuj na stopce, viď? No. A všedět kombajn to není reálný, nebo co? No, ale ne takhle. A nebože, Pavle, po prostředku jezdíš. Tady udělíte nájezd. Tady udělíte nájezd. Jaký nájezd, opravdu. Dejve, ti radši řek, ty radši pohni s tou mapou, já už chci hrát. No, to bude dobit. Pane bože, Warfy, ty jsi mantla. Co tam buráš? Já budeš to dneska nahrávat, nebo až to 27. Já už teď si uhnul jenom Bennymu, aby se tam nešlo. Dneska na... určitě ne, nebo jo. Ale však si naboural Pavla, ne? Dejve, ty nebudeš dneska Pavla nahrávat. Do toho, do no to jsem ty. Cože? Počkej, jako už dneska? Co jsi čekal? Říkal jindy ne. Tak když to popravuje, tak já bych dneska. Dobrej, uděláme jeden nájezd, Pavel už má svůj. Tam byl, ne? Ty, kolik máš tady Aši? 20. Ty vole, to jak si pere? Já jdu pro tu Aničku, jo? Ne, tak počkej, zatím ne, tak zatím jeď ještě balíku a ty si máš nejpůsobem. Já už to mám. No tak si vem na hrnováka a jeď na hrnováka. Já s tím na hrnovákem nedělám, to jsem dělal dvakrát a Pavel mi vždycky z toho vyhodil. Protože to vypadalo, ty vole, tak pojeď, odvážně. Jo, počkej. Kolik máte, kdo? No. 35. Jo, docela to si pezeno. Dejve, jak se jmenuješ na Skypeu, se ptá. Studio Gold, Bruce Duhrad. Jak se tam jmenuje? Mám já, aby si zase všechno. Tady Aši? No. Benny, ber plno, ať můžu dělat fotku. Jde ti ten tvůj volant v ETS-kách? Jo. Tak potom mi musíš pomoct, já nevím. Pavle, překážíš, vypadni si musíme. Jezděte s tím osu. Že si to musíš nastavit na začátku kariéry.
Viděli rán. Jen tak. Já jdu za Pavlem na pokec. Má pomoc. Na Reaši 8 s tím jezdíme, jo? A je. Tak. 10, nebo kolik to může jezdit. Nejme jmenuje se Lord. 13 to jezdí. Lomeno Moody. Potržítko, ne, nebo? No. Jsou nějaké nové mody, nebo co? Koukám na co Burdy slyší, na slovo mody. Myslím si, že ty budeš moc muset stávat. Co říkal? Já mu taky nechci na to se stávat, nebo? Něco stahovat. Něco taky, no, stahovat. Děti v tom, jak postele. Hej, Benny! Najdeš, no, teď, tuj! Jsem no, to bylo ještě horší. Jáš! To pojíždí, já to nemůžu. Já vím, ale David, vole, co tam dá s těmi krákem. Jděte ho. Jo no, pustíte ho. Když Tufek má nový foťáček už. Jo, už máš nový, když to bude. Aha, já jsem měl vlhky. Apa. Je, ticho. Ještě by to chtělo vyhodit. Říkal ti někdo, jsem tak... No Dave, já co jsi říkal, teď to chci slyšit. Hej Dave, ty fakt nejseš normální. Jsi Tufek Burák, nebo? Dave, ani nevíš, kdo tě vytíp. Co? Je to jedno? Ne, mě říkají Krištof Pindour. Protože on... A Dave, se nás na straně, říkají Krištofe Čuráku. Ticho, buď jsme na streamu, ne? Ježiš, tak to mi říkají, to mi tak oslovujou pěkně, jako. Ale do hodiny, jo? To je nejhezčí oslovení. Do hodiny se odstěhujeme. Jak odstěhujeme? No, na novou mapu. To budeš mít upravený, jo, všechny pole. Ano. A hrajeme, půjdeme na nový, na starý, na střední. Já budu... Mě zajímalo, kde je ten nájezd. Já ten safe převedu. Takže tam budeme, a... takže půjdeme pokračovat. Ano, směrko tam nebudou, směrka tam nebudou. Proč? Ne, jako převedený, myslím. Jak převedený? Nic, já sám, no. Prostě ti chtěl říct, že ale... budeš začínat od nuly. A kdy budeš hrát, no. No, teď na téhle nový mapě. No, ale kdy? To je luxusní bug, já by... ne, dneska. Víš, já když to mám přiblížit, tak já vidím jenom ty dvě lišty, jak tam mám jenom. Za dvě hodiny budeme já hrát. Já vím, ale ty vole, kdy jako, jestli budeš mít každý den budeš rád, nebo já co si jako myslíš? Ne, ale vole, říkal si, že za 4 co tady? Teďka to hnusný 6-8-erko. No tak každý den, že jo. Ale říkal, že teď 3 dny nebudeš mít čas. No ale tak se to změnilo, že jo. Já změnilo, co? Že je, my přijeme vždycky každý den, tak. Neboj se, pá, já tady budu s tebou vždycky. On to pár zas nechápe. Ale nechápáme. Krapitko. Ej, Valfi, mám nové oblíbené slovo. Rapitko. Krapitko. Já myslím, že rapitko. Já myslím, že Burdy je na hlavu. Nejsem ty. Možná krapitečko jenom. Já nejsem na hlavu. Myslíš rapitko, krapitko. Možná krapitko. Ale je to náročné ta mapa? Ne. Ne, takže... Utáhne i Dejva počítač, takže to je nejlepší, to je nejmín náročná mapa na světě. Ráfi, viděl jsi můj počítač? Kámo, hoši, tak tohle ta fotka je nejlepší, tu musím poslat do skupiny.
jsem na Skype, víš co? Koukám na stream a zároveň hraju. Hafi, kolik máte lajků na stránce? 50 něco. To vám už nepřibývá. No ne, na máš ban zemědělství pro každého. Dej vůbec nepřidává, když přidal třeba tak na poslední před měsícem fotku. No a co ty, co ty? Já jsem jí přidal minulej čtvrtek. To se musí změnit, dám na stra... Brdy, jak často ty vydáváš fotky? Nevím, vole, každý týden 3 dám plus minus. Hej, víš co, on dostal ban v zemědělství pro každého. Však já vím, já vím. A to vám je to úplně seré, nám pak extrémně pomalu přibývají ty lajky. Víš třeba za 2 měsíce máme step jenom 200, jako celkem málo. Kámo, mě víš co? Víš co? Třeba za... Víš co? Víš co? Víš co? Že máš furt takovýhle blbý připomínky. Ne, že Burdy, že ty tam... 82. Že Burdy tam přidává normálně stránky. Ale jo, ne, tam nepřidávám stránky tam. Já pouze, já jsem pouze sdílel fotku, která je na stránce. A když no, klikneš na tu, a ty jsi sdílel stránku, no. No a dostal jsem za to banu, no. Ale já jsem nezdílel stránku. Já jsem sdílel mnou fotku, jak kdyby. Chápeš, já sdílnu fotku a tím, když se podíváš na ten, jak kdyby si to tam máš napsané sdílel s tama, tak si překlikneš na tu stránku. A jdou ti, tím, že to zjistíš do té skupiny, tak ti jdou hlavně nahoru oslovení lidé, takže prostě třeba z 500 se ti to vyhoupne na 2000. Já vím, co přidám. Já přidám hnoju, fotečku. A to bude, Brdy, musíš mi poradit. Tak zapni sdílko. 9 lidí tady. Tady to je pěkná, viď? To jeden jsem já. Počkej, že se mi to načítá. Ale uprav to. Hej, počkej. Počkej, že to nemáš... To mám asi rozmazané to sdílko, ale to přeji, že to máš také nezaostřené pořádně. Mám. Tak to musíš to upravit, ale to máš upraveno. Čum, tohle je pěkná. A ani sám nejsi vidět. Tohle je lepší. A to je rozmazané. Není. Že jo, já to taky vidím. No? Tak já jim nejím a ukáž ti to. Tam ty dvě nebyly, ale... Já je nemám rozmazanou žádnou. Teďka ti ukáž, co mám já znovu, jo? Jo. Nekluzi, počkejte tady, já jsem za chvilku tady. Tak pustím Martinu vlastně za tím do kombajnu. Tak já to proseknu. Já nikam ale nejdu. Kamo, zkus to. Zkus to příště vyfotit. Bene, pojďme tam. Zkus to příště vyfotit takhle spíš. Počkej, si to načte. Tak jeď. Prdka pomalá. Mám to proseknout, nebo tady já žovat, to je proseknout, jo? Jo. Jáši, jak to prosekáváš? Takhle. To zrovna nenakládalo Jibo, protože to bylo na dílně. Jo, ale zkus to vyfotit tak, jakože prostě jak to nakládá, tak to skopíruj. GPS, kutaráši. Furt se to, se to načítá. No, mám. Furt se mi to načítá, Burdy. Čo to pomáte, počítaj, že mi... No, počkej. Jo. Oh shit. Vidíš to už? Oh, jo. Není vůbec rozmázaný, jo. Tím, že se prostě postavit ze zadu a musíš, ten nakladač se fotí dobře, jako. Ten nakladač se fotí jedno z nejlíp, protože on se vlastně pohybuje skoro na jednom místě, že. A máme ty GCBčka se dobře upravujou, když je pod mrákem. Horší, jak svítí slunko. Jak si nepamatuju, jak se to dávalo. Co? Poraď mi, jak si to dával vždycky jasna 20. Na 100. Nebo 8. Na 100. To. Jasná 100. Konstrukt. Já to ani nevidím, co to je. No já ho nemám ani zaplý. Zaplý.